Tak jdeme na to auta číslo 200. Jubilejní 200. díl aut. Pojďme na to, jdeme na to. Jo, nastartovat ještě. Zblbej. Nastartovat. Tak, jedem. Tak, zabočíme tady. Jo, tady budeme odbočovat. A viděli, že to je stopka. Zora. Jdem. Ježišmarja, červená! Jo, za nás, bej. Ježišmarja. Au! Takovou pecku jsem se od řidiče, no, nevadí. Tak, počkej. A jdem. A tady to je volnější, že super. Je to sakra volnější to. Cesta 220, 8, 230. Ty bogo! Máte jeden poslední život. Nechcete přece umřít, ne? No tak jo, budu šetřit život. Pojedeme slušně o toho, jo? Já tady zapomínám kávcečko. Tak. Pozor, zvěř, jo? OK, ale už nám pomalinku. Počkej moment. Pauza. Čo, ucpávám to. Sliznice, tak i nosohrtel. Tak, super, už je to lepší. Tak, odbočíme tady. Tak, a teď kam teď půjdeme? To tady děláme, že do bez stopka, jo? Jo, takže funguje samochodem. A my to budeme zatrsty, vole. Ty! Jet s tou blbou šu... Já tebe kašlo, že to mám nerví. Dobrý. Červená. A zelená, dobrý, jdem. Proč jsme... No nic, pojďme hlavně. Já pošla předpisy. Začervená, jo. Ježiš, ale než tam jde bez zelená. Tak zařaj tu 5, noče. Ale čepro. Ale mekáč. Výborně, zastavili se hezky, krásně, tak. Jdeme linker. Jasneme. Tu. Rozsítím tak. Si smrkáme to samou. Takže tady se všem praská. To je brambory, fuj. No, co to bude úplně roztrhá. A už nebudu smrkat, jo? Ale musíš ještě usnout. A dost, jo. Tak.
Rozsvítíme si, zapneme elektroniku a nasadneme motor. Super, a jedem. Dáme si, kde to je víc. Počkejme se tady. A ty vole, je za mnou nákladňák, dobrý. Tak jedem. Za mnou byl nákladňák, tak jedem. Tady ho dobočíme. Super. Počkej, to myslím tak. A jedem. A jedem. Zařvat se, sorry. Tak, a už je to lepší trošku. Ale ne, hlasivky vydávají službu. Potřebu odpočinek. No tak, ale jo, ty vole, já překračuju rychlost, se blbej, ty vole. Jo, tady je radar. Tak pojedu opatrně. Pojedu sakra, ale sakra opatrně, tyjo, já musím odbočit tady. A jedeme rovně. A já rovně. Rovně. Ne na mě, ale rovně. Sorry. Mám chraplák kvůli tomu. Tak. Nákladňák, ty fuj. Tak. Zpomalíme si trošku. Jeďte lemno, no děkuji konečně. Tak, pozdravíme si a jedem. Tyjo, to je rychlost. Nepřeháním s tou rychlostí. Aha, kávcečko, super. Tyjo, to bylo prudký brždění jako prase, tyjo. Kámo, tak ještě jednou, počkejte. Sedm minut nahráváme, super. A tady se můžeme otočit, takže počkej, já půjdu tady. Jedu, konečně tady místo. No, tak jedem. Počkej, já můžu se popravit tak. Overtake, no konečně, overtake, jo, Já překračuju trochu sakra. Tady někdo říká, že jsem někomu chce na záchod. No tak počkej, až dojedeme do nějakého místa, tam si vyčuráš a pak půjdeme dál, jo? Jasně, tak jo. A tak třeba tady, jo, počkej. No a bát můžeš. Tak. Vyčural se a jdeme. Slušně, tak, tady zabočíme. Zabočíme, sakra, zabočíme. To brždění, počkej, kam budeme. Tady. Ale si můžu otočit, tak počkej, já si to otočit tady. A jdem. Mám červenou, sakra, tak musím tady. Dobrý. Tak. Brzdu. A ono, dobrý. A jdem. Paní Kotouly. Paní Knedlík.
Čili, tak. A dotáhnout je. $210. Burger King. Super. Tak. Děláme se. Počkej, za jedním auto pojedeme, jo? Tak, můžeme jet. Proč se vypíná ty se to prčit, sakra. Jdem. Jeď ty blbko, jeď! Tak, dobrý, děkuji. Počkej. Ty brambory. No. Já jsem si soustředil na jízdu, já jsem blbej. Kolik tam je? 9:15, tyhle. A pojďme tady, jo. Dobrý. Tak. To byl jiný zvuk blinkru, ale to je jedno. Jedeme rovně. Aj, teď byl nějaký záškup, ale nevadí. Tyba. A všichni jdou do práce, to není možný. Ono. Tak, teď to ukončíme tady, počkej. Ne, půjdeme ještě dál. Projedeme se ještě kousek a pak budeme zastavovat, jo? Ups, tak, dobrý. Tady byla 130, super. Je ty lemro. Ježiši, to tady je, já musím to vyhnout. Ne, a tam není stopka, to není červená, to... Dobrý, je tam zelená, dobrý. Rychle, to stihnu tam zaparkovat. To prčec, ty vole. Jo, ty vole. Dobrý, tady. Super. Tak, já zapnu světla. Vypnu motor. Výborně, tak. A necháme auto projet. No to jsem ty hlasivky docela ničil, takže já to se omlouvám. Ty hlasivky musí teďka brečet kotou. Víte, jak už prostě... Jako kde? Tak kostek se uvolňuje. Čeku trvá čas, jo. Kolik tam mají? 14:30 a jde půl třetí, no. To je čas tam nechám utíkat docela. Ty hře, takže díky si psou. Přeju vám krásný den
nebo krásný víkend. A toto už bylo vše, takže děkuji, že jste se mnou a já vám gratuluju, že jsme nahráli těch 200 dílů aut a zítra budou auta číslo 201, takže díky, že jste se mnou a u dalšího videa, tati, ahoj. Já jinak jsem rád, že jsem nahrál těch 200 aut. Ahoj.